Tady je Tomáš Holčík z CESu, jsme u Fitbitu a toto je nový Fitbit Blaze. Nové hodinky od Fitbitu, které budou dostupné v řadě různých pásků. Jde o to, že tyto samotné hodinky se jednoduše vyloupnou a můžete si tam dát jiný kousek. Pojďme se ale podívat, co ty hodinky nabízejí. Tedy základní obrazovka při probuzení nám ukazuje čas. Tady jsou případně notifikace z mobilního telefonu. Tato dvě tlačítka v základním nastavení nic nedělají. A když jdu doprava, tak mám tady už právě další funkce. Ten displej je typu OLED. Celé to tedy působí krásným černým dojmem a vystupují z toho potom následně ty ikonky. Fitstar je firma, kterou Fitbit koupil a má tady právě několik různých takových průvodců cvičení, takže například 7-minutové cvičení, dozvíte se, co máte dělat a pak vám to počítá, kdy to děláte, měří to puls, takže je to potom na základě toho schopno vytvořit i statistiku toho, kolik jste spálili kalorií, jak jste se hýbali a podobně. Můžeme zabrousit i do nastavení. Není tam příliš mnoho informací, opravdu většina toho se potom děje přes mobilní aplikaci, protože i když budete chtít nastavit budík, tak to se nastavuje v aplikaci na mobilním telefonu. Fitbit Blaze tedy působí o něco lépe než ty klasické sportovní náramky, ale pořád to nedosahuje parametrů klasických chytrých hodinek. Nemůžete sem dát další doplňkové aplikace a pak také to tělo působí přece jen trošku robustním dojmem. Není to nic tenkého, super elegantního, ale je to takový první pokus Fitbitu dostat se do tohoto světa hodinek, které budete nosit nejen při sportování, ale můžete si je vzít klidně na celodenní nošení nebo i do divadla.